OK, já vás vítám u nového pořadu, který se jmenuje, už jsem to řekl, OK, a budu se snažit v něm být naprosto upřímný a mluvit tématům, které se mi právě honí hlavou. A to, co se mi v poslední době nejvíc honí hlavou, mimo jiné, tak jsou špatné vztahy mezi youtubery jako tvůrci. To, že jsou diváci, kteří nesnášijou některé youtubery, na to jsem si tak nějak už zvykl sám, protože hodně lidí mě nesnáší, hodně lidí mě hejtuje, hodně lidí mě nenávidí a chce mi ublížit, ale to, že někteří youtubeři zbrojí proti sobě a dělají si naschvály, pomlouvají se, tak to je pro mě docela nová věc a jelikož jsem člověk, který se v tomhle pohybuje a má s těma lidma si co říct, protože je taky youtuber, autor v určitém postavení, tak se rozvírá věci, které ho můžou tak trošku zamrzet. Víte, pokud to bylo v té rovině, že třeba jsem se setkal s jiným youtuberem a ten třeba řekl, hele, tamhle ten youtuber dělá to nebo tamto, tak to beru, protože se to nešíří dál. Další věc je ta, pokud to říká každému youtuberovi, a ta nejhorší věc je ta, pokud tu věc vkládá i do své tvorby. To znamená, že je součástí jeho videa to, že nějakého youtubera pomluví, že se z něho udělá v uvozovkách srandu. Hodně lidí to bere jako srandu, já to taky bral až do nedávna jako srandu. Problém je ale v tom, že když se setká tábor fanoušku jednoho youtubera a tábor fanoušku druhého youtubera, tak co vznikne? Vzniknou samozřejmě hádky, rozbroje a taky to, že fanoušci jednoho youtubera pak chodí na kanál druhého youtubera a nadávají tomu autorovi, dávají dislikey a podobné věci. Další věc, co mi strašně vadí, tak je taková smrt kreativity, protože nevím, jestli je to jenom můj pocit, anebo ho má i více lidí, ale zdá se mi, že YouTube za poslední rok se začíná stávat médiem, kam lidé točí jednu, dvě nebo tři věci a to jediné, co se mění, tak je nějakým způsobem to, kdo je v tom videu, ale ten obsah je stejný. Mluvím o věcech, jako jsou tagy, jako jsou challenge, jako jsou videa, která prostě už mají nějakou předlohu a vy nějakým způsobem nic nemusíte dělat. Odpadá tam jakoby takový ten proces toho, že si ten člověk sedne, otevře si ten Word a napíše si nějaký ten scénář, ale opravdu je to takový, že si sedne a něco začne točit. Můžete říct, ty jsi taky teď sedl a začal si o tom mluvit, o něčem, o nějakým tématu, co máš v hlavě. OK, já mám názorový videa strašně rád, když si člověk takhle jenom sedne, nedělá prostě milion věcí do toho a jenom mluví o tom tématu, co si o tom myslí, dává argumenty. Takový videa mám strašně rád a na YouTube určitě mají místo. A neviděl jsem třeba, že by 20 youtuberů, nějakých top youtuberů točilo video na téma špatné vztahy mezi youtubery. Naopak, co pak vidím velice často, tak to jsou tagy na určité téma. Dřív to bylo ještě horší, že těch tagů nebylo tolik moc a lidé ještě nevěděli, o co jde, tak je netočili. Ale dneska prakticky i začínající youtuber začne tím, že natočí tag a to třeba 10 faktů o mně. Nezlobte se na mě, ale o člověku, který se objeví na YouTube úplně poprvé, tak mě nezajímá, jestli má oblíbený jídlo, prostě párky nebo hranolky, nebo jestli má rád banány nebo mandarinky. To mě absolutně nezajímá a je to úplně zabití toho autora, protože ta kreativita, kterou on by mohl vynaložit tomu, aby zaujal, tak ji prostě vyhodí z okna někam do hajzlu a vezme si něco, čím absolutně nikoho nezaujme a bude točit nějaký fakty nebo tagy o tom, co má rád, co nemá rád. Ještě jsem si vzpomněl na jednu věc, o které jsem nechtěl ani tak moc mluvit, ale ona to je. Možná jste o tom doteď netušili, pro mě je to docela taky nová věc, ale dozvěděl jsem se, že někteří menší, ale i větší tvůrci platí jiným youtuberům, aby se objevili v jejich videích. To znamená, že je to hnusný. A z mého pohledu platit někomu, hele, objev se v mým videu, protože potřebuji nějakým způsobem se zviditelnit, tak to už je hodně, hodně velké klesání
A samozřejmě to nikdo nepřizná, protože to je vždycky mezi těma dvěma, třema nebo partou. Ale opravdu zkuste se nad tím zamyslet, jestli máte zapotřebí dávat někomu ať už peníze nebo jiné benefity za to, abyste se dostali rychleji nahoru. Já jsem točil 3 roky jen tak, v době, kdy YouTube nikdo nesledoval a čekal jsem, až natočím nějaké video, které uspěje. A to video jsem jednoho dne natočil. A když se dívám dneska, že opravdu stačí pár týdnů, měsíců na to, aby byli v té pozici, ve které já jsem byl za 3 roky s tvorbou, která je taková, kterou tady dneska popisuji, tak je to opravdu smutné. Další věc, která mě přímo, ale opravdu přímo, já to řeknu, i když prostě nemluvím, sere, tak je to, že spolupráce mezi youtubery a i to mezi těmi největšími youtubery, kteří mají více jak 50 000 odběratelů, tak vždycky skončí u toho, že si sednou na pohovku a povídají si. Hrají prostě různé challenge, různé hry a je to prostě jak když si pozvete domů kamaráda a řeknete jo, teď si sedneme na pohovku, budeme si povídat. Jenže oni se ještě řeknou jo, sedneme si na pohovku, budeme si povídat a ještě k tomu zapneme kameru a dáme to na YouTube. Pokud si vzpomenete třeba na moji Nejshow, na ty první díly, tak jsme spolupracovali právě s Atim a to byla spolupráce snů, protože každý z nás něco do toho dal. Sice jsme u toho taky jenom seděli, ale zkrátka jelo se podle nějakého připraveného scénáře, který jsme prostě probírali, který jsme upravovali. Abych jenom nemluvil, tak tady mám takovou ukázku velice ironickou, abyste se podívali, jak taková spolupráce dvou top youtuberů může probíhat. Ahoj, my tě vítáme u naší mlčící challenge, kde budeme mlčet. Ano, abyste věděli, tohle je můj nejlepší kamarád a potřebuje strašně moc odběrů. Ano, přesně tak, já tedy začnu. Mlčící challenge právě začíná. Let's go! Jsi fakt dobrej, kámo. Lidi by ti měli dát určitě odběr, protože jsi strašně moc kreativní. Sedl jsi na sedačku a mlčel jsi. Já vím, děkuju moc všem, co mi dáte odběr. Dejte mu hlavně odběr. Tady máš ty 2000 za to, že jsem s tebou mohl natáčet video. Děkuju moc. Já myslím, že jako názorná ukázka to stačilo. Samozřejmě tak můžete namítat, ale Nejfe, ty jsi taky točil tagy, točil si vzpomínkový tagy, tagy z Carol a různé další. Ano, točil jsem to z toho důvodu, že jsem byl do toho zategován a točil jsem asi jeden tag za měsíc nebo za 2 měsíce, takže to není až v takové periodě, že by to bylo třeba každý 3. den nebo 2x do týdne. A i to je prostě na českém YouTube možné, že 3x do týdne vidíte tag. Další, co mě strašně žere, štve a možná i sere, když jsme tady tak upřímní, tak je úplně pro mě nezajímavý formát challenge. Já si myslím, že ta doba, kdy lidé žrali z kořici a jakým způsobem se dusili, je dávno pryč. OK, dneska přicházejí další challenge. Lidi dělají, točí i starý challenge, pijou různé věci, jíjou různé věci, dělají různé věci. OK, překonají se, zvládnou to, lidé si řeknou, jo, to je frajer, já to taky zkusím. Ale pro mě jako tvůrce je to naprosto nezajímavý. Je tam taky riziko toho, že když to uvidí tamhle nějaký 8letý kluk, tak si řekne, je, já to taky zkusím, dá se nějakou super pálivou čili papričku a čau hlasivky. Čau zdraví a podobné věci, protože to dítě nad tím nepřemýšlí a když tamhle nějaký 20letý člověk tohle zvládne, tak to dítě to zvládnout nemusí. OK, tak to je pro dnešek všechno a jako v každém názorovém videu i teď vás poprosím, abyste napsali i vy svůj názor, když už znáte ten můj a napište mi, co si myslíte o těch špatných stazích mezi youtubery, jestli je to lepší nebo horší a zda vy jako
divák nebo autor, jestli to taky pociťujete, že ta komunita se trošku od sebe zdaluje místo toho, aby držela při sobě a pomáhala si. Tak jo, díky za zhlédnutí videa, dejte like, pokud se vám moje povídání líbilo a mějte se nejfajnově a sayonara!